Ahoj, vítejte v dnešního videa, což bude vlog z naší skvělé, úžasné cesty do Slovenska, která začíná za pár hodin. A rozhodla jsem se, že vás vezmu s sebou společně s mými kamarády z psychologie a myslím si, že si to spolu velmi, velmi užijeme. Takže doufám, že vás se budu bavit a jdeme na to. Takže dobrý den, zdravíme vás právě tady z Lublaně, kam se nyní blížíme, zbývá nám asi kolik? 8 minut. Asi 8 minut, až se potkáme s paní Sabinou Annou Škrobánkovou. Takže se vám ozveme za chvíli. Máte zatím pocity? Very nice. Já nemám slov. Jak řekl Tomík, je mi epicky nepříjemné. Těším se na jídlo. Co si dali? Dneska, jak se to jmenuje? Malé meze. Právě jsme pojedli falafel. Ano, a bylo to dobrý. A Možná zemřeme na zasažení bleskem. A teď... Přesně tak. Víte o tom, že ročně zemře 24 000 lidí na zasažení blesku? A to je prý hodně. A je? Takže máme velkou šanci na to, že umřeme. Byli jsme na naše krásné ubytování, A je v skutku nádherný. které můžete vidět tady vzadu. Tohle je vlastně pro státnicovou komisi. Tady i krásné obrazy, které vám tady zlepšují náš zážitek z tohoto krásného pokoje. Můžete vidět poslední večeři. Těsně předtím, než Jidáš zrodil Ježíše. Právě vyrážíme na pláž. To je vše, co jsme chtěli sdělit. Nacházíme se teď na téhle pláži s názvem Nevíme, Združení Grč, nebo tak, jak se to jmenuje. Našli jsme levné parkoviště. 1 euro na hodinu. Právě jsme se byli koupat a nic je to nebylo. strašně čistá ta voda. Vůbec jsem se nemusela sprchovat. Ne. Přesně tak. A tady vzadu je západ, který moc nevidíme, protože je to až za tou zatáčkou. Tady vzadu je další krásné molo, kam jsme nešli, protože jsme o něm nevěděli. Nebo možná jsme tam nechtěli. Obojí. A tady už je neviděl. Tu krásnou čistou vodu. Ne, ale tady to je horší, než jak jsme byli my. Za to, abychom šli ráno do té piraně a potom... Takže právě se nacházíme. Je to tu bejch. Nacházíme se v pláži s názvem Tenhle drink s názvem _Killa Sunrise. To je Sunrise a tam je Sunrise. Je to špinavá. To je špinavá. Ukaž se ty špíno. Ty vole, wow! Koukáme se hezky na západ. Je tady Eliška Koláčková. Hej, děcka, tohle je nejlepší snack ever. Nejlepší. Ano. A tohle je velmi dobrý drinkos. A to je Tomík. Alžběta Macková, Česká televize. Správně. Já se jmenuji Marie Jedličková. Můj umělecký pseudonym je Marie Abies a jsem levá. To není nic moc. Další. Já jsem Sabina Anna Škrobánková Jsi teda Sabina nebo Anna? a jsem Sabina a mám druhé jméno a to je na mě to zajímavé. Já se jmenuji Terezie Kršková. Mám taky druhé jméno. Je tajné, takže ho nikdy nikomu neřeknu. Se jmenuji Magdalena Štoková a nemám druhé jméno. Já jsem tak, který to nikdo nerozumí. Minimálně Betty ti nerozumí. Jsem Tomáš Romek, je mi 23 let, na síti se používám pseudonym Lord Křeček a fun fact o mě, že když jsem měl asi 11 let, tak jsem v jedné restauraci, když jsme jeli na výlet, tak jsem si dal krokety, které byly strašně přesmažené a pak jsem je asi 8 let nesnášel. Teď už tím krokety. A já jsem Eliška Koláčková. Zítra vstanu až po 7 hodině. Přísahám. Ty Bet, ještě představ sama sebe. Moje jméno je Alžběta Macková.
A nevím, co je zajímavý fakt o mě. Jsem vlastně tady hlavní vloger téhle skupiny. To je můj úděl, prostě životní. Máme tady večerní plavce. Máš hlad, Majdo? Strašný hlad. Nevadí, mám okurku. Je to mořská okurka. Dáš si i ty, Betty? Je slaná. Voda je velmi teplá. Jak se máte? Máme se momentálně dobře. Planě. Tady tohle je kolonie tlustých lidí. Oni tam žijou, oni jsou tam. Vy si myslíte, že jste lepší. Máte auto, idiots. Ahoj, mé jméno je Sabina. Jsme na náměstí v Kopru. Kopr sice nemám ráda, ale tohle Máme tady brýčky, tady Motika, Eliška, tady Baša, která se nekouká. No a tady máme náš jakoby soukromý koncertík. A tady je Koperská katedrála a Koperský nějaká památka, která nevíme, co je. Důležité je, že jsme v Kopru. Nezáleží, kde jsi, ale s kým jsi. Ani ve snu nenapadlo psát, než znova dejtit sní, bych zůstal navždy sám tuhle bédí. Aby jsme se vrátili z našich drinks, myslím si, že to jde vidět. Já byl sám, ale občas muziky nemyslí, já jí se zvolám. Takže ahoj, zdravíme vás tady z druhého dne našeho slovenského výletu. Dobrý den. Právě vyrážíme do města s názvem Piráň. Tady můžeme vidět Terku, která se chystá. Někde se tu nachází Sabina Anna. Sabina Anna se nachází tady. Sabina Anna říká, ona je čirým důkazem, že existuje zlo. Tak, nám tady chybí dva naši členové, kteří s námi bohužel nezdílí tento náš krásný pokoj. Ale kteří jsou tady z nás nejvíce nakloněni Bohu, proto právě strávili celé ráno intenzivním modlením. Tak, takže se vidíme se za chvíli v Piraně. Já vám zatím ukážu, jak vypadá tady naše ubytování. Je to vlastně takový klášter. Bydlíme tady v tomhle pokoji. A ráno tady slyšíme modlitby a tak. Musím říct, že to je fakt velmi, velmi výživné. Jsme na cestě do Piraně. Jdeme k moři! a to je tak krásné. Právě se nacházíme tady u mega pěkné pláže, kam ale bohužel nejdeme, protože pokračujeme do Piraně, což je do pěkného kopce nahoru. Můžete teďka sledovat naši cestu. Aby tady probíhá nahřívání, protože je tady strašný vedrem. Je momentálně pocitově tak 40 stupňů, bych řekla. Musím říct, že je to tady moc hezký, to okolí. Tady natáčíme jaké random lidi. Já si myslím, že bychom se tady na tu pláž pak klidně mohli stavit okoupat, protože podle mě, až přijdeme, tak budeme úplně vyřízení. Vylezli jsme tady na první kopeček a už máme výhledy a je tady fakt hezká voda. Hezky průzračná. A tam už je Piraň! Tam už je Piraň! Jo, tak to jsem si myslela, že tady půjdeme mnohem dál, tak to je v pohodě celkem. Dobrý den, jak se vám tady líbí? Já se jmenuji Sabina. Sabina Anna. Sabina Anna, mám 2 jména. Tady moc fajn. Spravuje se to je mínus. Ale mně přijde, že vždycky kamkoliv přijedu, tak se to opravuje. Třeba jako už Sabina je- familia. Tam se dají dovnitř a jít kolem těch hradeb a nevím, kde Tak to jdeme. Výhledy. A tady je samozřejmě kostel, který se zrovna opravuje, když tu jsme. Ale jinak musím říct, že moc hezký výhledy.
ukažte míru spocenosti. Zatím jsme na takových 3 z 10. Jo, ale tak jako vyšli jsme třeba před hodinou, takže... Takže dá se. Míra spocenosti. Míra spocenosti. Mám tam krůpěje na nose. Právě jsme přišli tady na hlavní náměstí s naší velkou skupinou. Naším úkolem je teď najít zmrzlinu, protože je strašně teplo. Dáš nějaký zmrzlina spot? Hledám zmrzlinky a jsme na nádherném místečku, ale potřebuji se osvěžit. Tady za námi je Piraňský kostel. A zde vidíme radnici. Předpokládám. Je to tak. Právě si tady dáváme zmrzlinu. Tak a co se stalo se zmrzlinou? Citronovou. Ztrácíme se tady v místních uličkách. Mně se líbí, že jsme tak jako rozestavěni, že my stojíme tady, pak tam stojí Tomík, pak o kousek dál stojí Majda. Tady jsme my. To líduju, vidíte. Právě tady probíhá vybírání magnetů. Magnetky? Magnetky. Právě míříme k soše morské pany, něco podobného, jak máme například v Kodani. Ale nevím, co to má znázorňovat. Terka už tady chce skákat do vody. My jsme přišli tady k téhle ikonické soše. Je teda hezčí než ta kodaňská. Mně se nelíbí, že jí Sabina sahá na prsa. Tady Motika už tady pěkně snackuje pizzu, jak můžeme vidět. Už má Hola! Byli jsme na hradě s Maruškou. Oni jsou moc líné. Já vám to tady natočím. Je to tady takové hezké pobřeží, tak jako tady useklé. Oni jsou tady, ti chábře. A mávají a vypadají strašně jako trapně. A prostě jsme všichni šťastní. Tady se nacházíme v vodě, která je mnohem čistší než tak, jak jsme byli včera. Je strašně teplá. Jakože fakt hodně. Takže se ani neosvěžíš, Betty? Takže ahoj, právě jsme vylezli z vody. Teďka pojedeme na ubytování se převléct a... Protože tady sprchy stojí 1 euro. A to nemáme, bohužel. Takže pojedeme na ubytování, potom budeme pokračovat do Terstu, neboli Trieste. A dáme si italskou pizzu. Máme první zranění výletu. Tak to je strašné teda, tam asi přežili jsme tak. Já nevím, no, jestli budeš moc ještě řídit, upřímně. Já jsem vás moc rád. Takže bohužel -1 člen právě, no. Ženská jízda, jo! Kámo, ještě dojede Vítek. Tak to nenaberem. Ale ne dnes. Jsme se právě zpátky do našeho ubytování, abychom se připravili. Chtěla říct, že tady mají jakoby hezké cesty, že mě to celkem překvapilo. Že se nám tady jezdí fakt jako dobře. Potvrzuju. Než se jezdí dobře teda, abychom to jako specifikovali. Tady bože, Terka. Právě jsme na cestě do Terště a nevíme pořád, jak se to správně čte. Viděli jsme lidi s samopaly. Jo, normálně tady na hranicích se nám dívali na SPZ a na auto, takže celkem to tu hrotí, no. Přijíždíme do Terstu. Momentálně se nacházíme v Tresti, což je italské námořní, teda přístavní město. Ty jsi námořník. Je to největší přístav Habsburské monarchie. Nachází se tady největší náměstí ve střední Evropě, kam teď míříme. Takový detail, nebo takový fun fact, umím recitovat v daktylském hexametru. Už se nacházíme v Trieste. Ano, Teď jak se vám tady zatím líbí toto město? je to moc krásné. Je to jako dost velké město, zjistili jsme, že to má 200 000 obyvatel. Jako, asi to není úplně hezčí město, co jsme kdy viděli. Kámo, mně se to celé mega líbí. Ale je to tu hezké. Zase jakoby jiný vibe než to Slovinsko, víte, jakoby ten, musíme vidět ten rozdíl, porovnat. Přišli jsme tady do restaurace, kde si dáme pizzu a pástu. Za námi můžete vidět Divo Antonio Taumaturgo. Taumaturgo. Betty je odborník na italčinu, prosím. Jako já bych na to řekla, že nemůžete být odborníci úplně na všechno. Můžeme být odborníci na všechno. A zrovna na čtení antických památek my s Maruškou jsme odborníci. Pro radu k nám. Tady hezky podíváme na lísteček a my si tady dáme pizzu na půl, že? Ale já vybírám já. Tak zblízka. Počkej, ty chceš něco naznačit. Ne, jako slyšíte to tam mega, ale máš tam trošku rybí hlavu.
Kamu, proč tak urážíš Marbího? No tak tady můžete vidět, jak tady píšou jakoby anglické. Daily basis. Přijde mi, že je slabší než včera. Mně přijde právě silnější. Slabší. Každý hovorí něco jiné. Byly megastro. Jakoby. Hlavně to je pravda, protože se k tomu měla hodně vyjádřit. Ale je dobrý. Je moc dobrý. Mňam, mňam, mňam. Chtěla udělat interview s Baškou. Chtěla bych vědět, co nám Baška řekne k těm včerejším drinkům. Byl iba jeden, ale úplně to stačilo. Tohle to hituje prostě. Já si myslím, že moje pitie bylo velmi ekonomické. Lebo po jednom drinku jsem se cítila jako po 6. Já taky, ale. Takže top strop. A Tak necítil, jsi se taky chovala. to je pravda, nejlepší bylo, že jsem se tak chovala. Prostě. Já bych se chtěla tady Alžběty Mackové zeptat, kolikrát včera zaspívala písničku od Lifera s tou Betty nějakou, nebo jak se Tvoje Betty, ona tam chilluje, že? Myslím, že to bylo tak 24krát. Možná řekla i víc. Počúvajte, to bylo největší zklamání mojho večera. My jsme si úplně vibovali prostě jediné dve, že ona povie, že takže dnešného večera moje najväčšia filáčka, úplne, s ktorou si tu najviac vibujem je a je úplne, že a vedľa mňa obraz panny Mariona, že táto Betty! Kdybych si měla vybrat jakoby moji oblíbenou jako účastnici tohohle zájezdu, co se tady stalo, tak je to tahle slečna. No, ne, jakoby, kdybych si měla vybrat, to bys byla na druhém místě. Kdybych si měla vybrat jako jednoho člověka, který je tady můj oblíbený, tak by to byla tady ta paní. Už máme jídlo, Abinka má tady pizzu. Kaprese, které si Bertička vyprosila. Stoviny, tady máme mořský sír. Tady máme Že nejsi pozemský. a tady, Sladkovodní seafood. tady máme taky mořský seafood. Tady máme takže- taky mořský seafood. Takže dobrou chuť, doufám, že si užíváte taky vy, co se díváte teď na tohle video. Pořád jsme v Terstu, teď jsme se najedli, je tady s náma Motyke a je tady s náma Sobča. Fakt dobrý světlo, musím říct. A teďka se tady jdeme projít, chceme se podívat na hlavní náměstí, co tu je, na nějaký památko, co uvidíme, nebudeme tu asi úplně dlouho. Dáme si takovou fresh procházku, že? Ano, dáme si fresh procházku. Už jsme tady zpátky s celou skupinou, už nás dohnali. Až to mě už je najezený, takže je v pořádku. Nebyl. Jsou v pohodě, jsou v chillu. Jsme u moře, u krásného západu slunce. Takhle můžete vidět, jak to vypadá, bílého když si dáte to červené ramínko. Vypadá to jak takhle. Hej, ale jste si celkem, takhle jakoby, jste si celkem podobný, kámo. Je tady party, takhle je tady obrovská loď. Říkala bych, že to je asi největší loď, co jsem kdy viděla, tyjo, takhle možná. Jak se ti tady líbí, tady? Je to tady fakt super, máme krásný západ slunce, který je zase zkazený mrakem. 5, 6, 7, 8. Myslím si, že máme všechny členy, tak jsme napočítali do 8. Tam moc líbí ten dům a jsem aj fascinovat tam tím domem. To je dobrý, ale kamera ho teď nevidí. Ona vidí totiž mě. Takhle se baví jakoby pár našeho výletu. Je tady pár. Dostali jsme se teď na hlavní náměstí konečně. Tam jsme teďka byli na party, pořád tady dozývá hudba, tady Motyka a jejich drinčíky. Billie Jean, not my love. Dobrý, koupili jsme si právě tady tuhle krásnou čelenku. Usmovali jsme to za 15 na 7 €. Teď můžeme říkat, že jsme na rozlicu se Svobodou a Sabě je ta nevěsta. Káma mega. Betty je queen.
největší náměstí ve střední Evropě. Tam se nám to líbí. Mně se to líbí moc, já v tom budu chodit, kdo v tom bude chodit zbytek pobytu. Uděláme nějakou soutěž. Celý zbytek pobytu. A děláme sázku. Uděláme sázku o něco a tak, kdo to prohraje, tak bude celou dobu i na horách muset nosit tuto čelenku. Souhlasím. Že právě jsme se Chceš slyšet? Ty v mém panství. do strašného Moje letní sídlo tady v Trešti. treši. Je to trochu trash. Tady v treši. Pojďte dál. Tohle všechno byl vlastně Bětčin nápad. Ona jsem strašně chtěla jít nahoru, tak jsme kvůli ní sem vyšla. vůbec není ten pravda. kopec. Vyměnili jsme to za kudrnaté DJ. Ona jakoby nechtěla být tam dole na ty party, on si tam nelíbil, tak jsme kvůli ní šli sem nahoru. Máme tady krásnou věž, která svítí a tady je nějaký otevřený podnik dokonce. Hraje se tam hudba. Třeba tam bude i kudrnatý DJ. Takže řekněte, kde jsme. Na hradě. Jsme teďka na hrad, tady s výhledem. Tady máme takhle bar, tady máme takhle výhled, který nevím, jestli budu vidět na moře. Právě jsme přišli tady k Forum Romanum. First century. Motika už to tam zkoumá, protože to tady asi jedinou zajímá podle mě. Jinak všichni odešli. Ale ne, dobrý, tak ještě jsem přišli. Zítra je checkout do 9 hodin. A kdo bude ještě spát, toho sama vyhodím. Kufry budou z okna. Jsme tady teď u takového hezkého výhledu a podle mě tady strašně osuněm všechny lidi. Tady je taky hezký výhled i z měsícem. Momentálně se tady hádáme, co je tady ta věc úplně nahoře na kopce. Kde mají jakože oltář na směrem do té zátoky. A samozřejmě tam mají kdyby zamlečený okna, takže nejde vidět vůbec nic. Bohužel náš lov na tirabisu nebyl úspěšný, protože už mají všude zavřeno. Takže teďka se vracíme zpátky na párty. Jsme tady museli stavit na benzínku. Jsem potřebovala ještě pít, takže těch drinků je to prostě potřebné. No, takže máme 2 kg ledu, prosím vás. A mimochodem si to dám na můj vyvrtnutý kotník. To už je detail, ale jako na ty drinky se to bude taky hodit. A můžeme si dát studenou vodu, což je jako taky fajn. Dobré ráno, je tady další den. Právě jsme na snídani. Dáváme si tady vajíčka, nějaký pečivo, čajík. Tady Baša Eliška. Chystáme se za chvíli vyjet. Za půl hodiny, což si myslím, že nestihneme, ale snaha byla. Přijeli jsme právě na pláž, je opět extrémní horko, takže se těším, jestli okoupám. A jdeme. Je strašně vedro. Dorazili jsme tady na plaju a jdeme do stínu. Právě si tady dáváme hustopecké švestky. A jsme teď tady na pláži, za chvilku pojedeme na náš další cíl, což je hrad názvem Postojná jama. Postojná jama, ale to musíme tak? spěchat, protože víte, jak na nás čeká. To je pravda. A Tomík si zabodl do nohy nějaké šutry. Byli jsme se osprchovat asi 8 lidí v jedné sprše, protože jsme nechtěli platit za sprchy. Myslím, že jsme se fakt hodně umyli. Já jsem umytá úplně. Bohužel jenom Betty se moc neumyla, sorry. Ale na zbytek by asi... Počítala znova pro jistotu. Tak jo, ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odjíždíme od moře a míříme směrem hory. Tam někde nahoru, asi porozama. Jeli jsme tady k Předemskému hradu. Akorát se nám tady nechce parkovat, takže se jenom tady rychle kocháme. Nelegální zastavení tady u hradu. Přesně tak, dostaneme pěkný pojeb, ale stálo to za to. Ale musíme říct, že to je fakt zajímavý. Je to vlastně takhle hrad ve skále. Každý jsme jeli úplně jinou stranou, tak jsme se báli, že se nesetkáme. Ale setkali jsme se. Nazdar. Jsme do našeho tady kamníku a zjistili jsme, že to vůbec není tak malý, jak jsme si mysleli. Kostel, který vypadá trošku jako naše fara, protože opět bydlíme ve faře. Klášter pobožný. Jo, v klášteře. Tady už vidíme hory, Alpy slovenské hezky. Slovenské Alpy? To jsou Alpy, jo. Krásný výhled z ubytka. Jsme v samostanu Mekinie a je to tady... Jsme tady v takové zahrádce, je to tady fakt celkem velký. A čekáme teďka na druhou skupinu, protože jeli ještě do Lublaně vyzvednout Vítka. Tady přímo i u našeho ubytování je hrad.
takže to máme tady zároveň s hradem v tom areálu. Máme bašo. A zatím tady není moc lidí, je tady nějaká jedna rodina, co se tady ubytovává, ale vypadá to, že tady budeme sami. Už se nacházíme na našem ubytování, tady máme takhle dokonce konferenční venkovní sál. A tady je Vítek. Já jsem Vítek, neboli taky Zbigněk a neboli taky Luong. Fun fact o mě je, že já mám minimálně 3 šedivé vlasy a 5 zrzavých vlasů na mé hlavě. Lukáše, ale... Mám zrzavý vlasy. Já ho jdu najít. Fakt mám zrzavý vlasy. Právě míříme na oběd, nebo spíše večeři. Máme tady krásné výhledy a tam nahoře je skokanský můstek. Přímo pro nás. A teďka nevím proč kam. Voda je mega, ale jako čistá. Lukáš, vím, že tady se takhle koupou děti a strašně bych se tam taky okoupala teď. Do pizzerky a jdeme tady kolem takového kostelíku a je tady celkem i dost věcí, celkem dost podniků, takže myslím, že jsme vybrali nakonec dobrou destinaci. Tady děláš ochutnávku, Vítku. What's in my bag? Palivo 3 z 10. Nic moc, to je protože o ničem. Tabasco. Tak extra hot. Extra hot. Palivo tak 6,5 z 10. Kyselost taky tak 6 aspoň. Tak to je palivo tak třeba 9,5 z 10. Robin Green extra hot. Ano, ano. Nosím ve své kabelce každý den. Tady čekáme v hospodě, o které jsme ještě zjistili, že má úplně crazy recenze, ale nevadí. Jak mají 4,1. Jo, Kámo, ale podívej se na ty fotky v těch recenzích. Tal právě kvůli takovým lezením spadl z vespy. Co? A já jsem si chtěla dát lazaně. Ale Já nevadí, taky. máme pizzu, po druhé už. Naši, pověz nám, co to tady nesíš. Takže neapolská pizza, která není neapolská, špeciálny spôsob jedenia neapolskej pizze. Vykrojenie si okraj, ktorý je nejedlý, nemáme k němu olej, ktorý teda je olej, ale nie je olivový olej, ale Je niečo... průhledný. Tady to klame, ale jakoby na talíři je průhledný. Bohužel je to slunečný celý. Prostě rozmazlení zpracci. Betty, která řekla, to máš 4,1 hvězdičky, já sem nechci jít prostě. Já jsem moc spokojená, mám tady své makiátko, i když je 7:30 pomalu. Jak moc hnusný je to kafe od 0 do 10? Takže jsem ho neachutnala, bojím se. Jak moc hnusný? 5 z 10, 6,5. Se chystáme sem. Již brzy uvidíte, jak budeme schváceně tamhle kopec nahoru. Bude to intenzivní, ale bude to dobré. Nacházíme se právě v Kamníku, v lokálním klášteře. Máme tady úplně majestátní výhled na Betty. Děkuji, ano. A hory. Ano, akorát já mám malý problém s tím, že jsem chtěla být venku a nikdo tenhle nápad nepodpořil. Takže jsi jenom na půl venku, ale podle mě adekvátní situace. Tady se chystá bank, tiramisu s mrzlinou. Z Lidlu. Táně Lidl zabil. Pusu. Ale jako musíme zachovávat hranice. To byl incest. rodina prostě. To byl incest. Stačí jakoby jedna hra, ale máte druhou hru. Betty, jak to, že natáčíš a nehraješ? Betty skapala. Já teďka tady ukážu, co mají tak. Já si to střežím, no. Právě je další den. My teď vyjíždíme na naši turu. Ovšem, ale... Nevíme, ale jestli cesta je správná. Jako já si myslím, že mega není. A víte, která... Ona nám říkala, že máme jít po cedulích velká planina, což tady žádná nebyla a jestli už tam jsme, tak jsme mega blbě. Takže právě jdeme pěšky na parkovišť, protože auto nechtělo vyjet. Budeme tlačit. Potřebujeme trošku gain. Přesně tak. Naše cesta momentálně vypadá takto. A když čelka roka si v pohodě a tenhle oplíček trošku bojuje, ale pořád je to šikovný kluk. Je to šikovný kluk. Takže
vypadá to poměrně dramaticky. Takže momentálně to dopadlo tak, že Tom to tady couvá k nějakému baráku. My se vydáváme pěšky na parkoviště. Právě tady čekáme na druhou skupinu, která jede v druhém autě, protože naše auto to nevyjelo, tak jsme ho museli nechat v lese. A Eliška nás postupně odvážela tady aspoň na trošku kopec. A nikdo z nás nemá stažený mapy, takže vlastně moc ani nevíme, kam jdeme, protože tady není vůbec žádný signál. Druhá skupina má, ale musíme na ně čekat, no. Jsme velmi chytří podle mě a teď půjdeme směrem up. Ahoj, že jsme tak jakoby 1/6. A jsme dead. Momentálně tady kempíme. Naše fyzička není tak dobrá, jak jsme si mysleli. Všem kromě Elišky. Kromě Elišky samozřejmě. Eliška táhne. Teď vypadá jako, že právě byla na relaxačním pobytu v Lázních. Eliška čeká na to, až se bude moct to rozběhnout. Ona prostě jakoby chudák. A ty říkáš, že právě běhat neumím, takže to nehrozí. Jak jsou na tom ostatní? Nám tady trhá krásně květiny. Ano. V chráněné krajinné oblasti. Každý dostal na motivaci kytičku. Hezký. Že tady máš Eliško, to je hezky za ouško nebo kamkoliv. Tady za námi už vidíme malou planinu. Za napití. Maru to běží, koukni na ní. A vidět, kdo je poslední. Tak, teď se nacházíme na Veliké planině, kde můžeme vidět naši grupu. A krásný výhled. Vyhled. Jak by řekla Sabina Anna. Tamhle sbírají jahůdky. A mám pocit, že konečně jakoby neumíráme, ne? Jo, tady jako Že tady je to nádherný. Kouká to trošku, takže je to ideální. Tady za námi se nachází Baša, která vyjela lanovkou. Čeká na nás už dost dlouho, protože má špatný kotník, takže jela lanovkou. Setkáme se. Máme tady naše besty a konečně s námi. Tady hezky kravičky a tady jsou další kravičky. FC Veliká planina. FC Planina. Tady máme takhle naše malé besty. A děcka už tam utíkají za Bašou. Právě nás tady paní pozvala na jedno kyslo mléko. Jdeme tady do domečku k někomu vyzkoušet mlíko. Děláme test tady kyslo mléko. Doufám, že nám z toho nebude blbě. Neříkej nic. Nic neříkám. Já se bojím trošku. Ale zkusím. Už jsme skoro nahoře. Jaké máte pocity? Je to krásné, dala bych si pivo. Přičeho to má očekávání. Přesně tak, já souhlasím. Právě tady máme pauzu, došli jsme teďka už skoro na vrchol. Děcka tady vzadu teďka jí a si myslím, že dělám vlogísek. Musím říct, že to fakt předčilo naše očekávání hodně, tady tahle túra. Nebylo to ani tak náročné, jak jsme jako čekali. Nejhorší byl asi úplně začátek, kdy jsme fakt jako vylízali lesem jako hodně do kopce. To trvalo, řekla bych, tak půl hodiny, 40 minut. Teďka už jdeme tak jako pozvolna po takových loukách, takže je to moc hezký. Máme tady další výhled. Takže právě jsme došli už k horní stanici lanovky a teďka už budeme tak postupně sestupovat zpátky dolů, je to vlastně takový okruh. Ale měli jsme fakt strašně dobrou zmrzku. To byla fakt dobrá. A dostali jsme dokonce jednu zadarmo, protože jsme dlouho čekali. My jsme vlastně nečekali, my jsme tam jenom šilovali, ale Jo. oni se to interpretovali jako Že čekáme. že nám dali zadarmo, takže jsou bobinky. Ukažte, kde se nachází naše ubytko. Tam vidíš takový velký komplex, to je ten klášter. Tam to? Jak je tam takové to srdíčko, Je to určitě ono. je to ono. No. Musíte se navzájem chytit, ne? Za ty břicha. Teďka si přiznejte, jakoby kdo zval. Tak jsem to já. Nejsem. Jsem to napapané. Jak se to robí? Jak se dělá srdíčko, vole? Učíme se s velkou planinou. velkou planinou a s Baškou, protože Baška jede lanovkou. Ale ještě půjdeme kouseček po té velký. Jsme někde, kde to vypadá jako v Bosně. Ona snědla králíka.
na snědla králíka. Udělej... Výprava pokračuje už směrem dolů, ale máme tady teďka hezký výhled na to údolí. Momentálně se nemůžeme domluvit. Kudy půjdeme? Kam půjdeme? No já nevím. Momentálně strany se nemůžou dohodnout. Takže právě jdeme tady kolem krav, protože to nebyla jiná cesta. Hola. Takže Zastavit, ať nejde za náma to auto. takhle vypadá naše jízda momentálně. Mám se tam schovávat. Jako kdyby nás zastavili, tak bychom fakt měli pokutu. Tak 10 000 bodí. Ahoj. Jakou má Eliška tu SPG 7 5? Tady dáváme večeři, Tady máme večeře. ale máme tady výhled na náš krásný klášter. Na dvoří zámku nějakého fucking hradu. A máme tady aperol, máme tady sangriu, máme tady spoustu lidí, že? Ale nemáme tady Marušku. Motika chybí. Maruška šla běhat na hrad. Maruška bolestivě zemřela. Hello, právě poslední den našeho slovensko tripu a loučíme se tady s naším fancy pokojem. A je teďka 7:30 ráno zhruba, řekli jsme si, že vyjedeme v 7:30, ale už fakt pojedeme. Ahoj, právě jsme přijeli k Bladu. Tady lekníny a torpéda. Co torpédo? No což to jsou kačenky malinké. Aha, to je jedno jako z nejvíc turistických spotů jako ever na světě. Tím, že je dneska celkem zatoženo, tak jsme to tady vychytali, že to fakt nejsou lidi a dokonce jsme i dobře zaparkovali. A tady můžete vidět ten kostelík, který je takhle ve vodě, má to trošku Mušov vibe. A tady nahoře je potom Bladský hrad. Yoga tady jede samozřejmě za všech okolností. Ale jakoby upřímně máš fakt krásný jakoby spot. Máme se teďka, kam se budeme okoupat. Tady je plášť číslo 1, která je menší a má takový malá. To je tady? Olympijské veslařské centrum. Mají tam asi 6 olympioniků. Hola, právě jsme se přesunuli k větší pláži. Máme fakt dobrý výhledík a zatím tady není tolik lidí. Tady je zbytek skupiny a jdeme se koupat. Právě jsme vylezli na Bled vyhlídkou. Krásně. Ojstrice. Má to jméno podle toho, že je to Ostrá hora, protože Ostry je ve slovenštině ostrý. Tady krásně, zase bych skočila do vody. Já totiž vlastně nevím, jaký byl plán původní. Je to úplně jedno, tady toho protože výletu. jsme po cestě sem potkali na jednom kruháči Dinopark. Ten Dinoparku je největší Tyrannosaurus v Evropě. Jo, takže jdeme do Dinoparku. Takže jdeme do Dinoparku. Opravdě, kdo by chtěl jezero, když můžeš mít Dinopark s obrovským Tyrannosaurem. Právě jsme si koupili kremeše za 55 €. Jsme nevěděli, kolik to stojí, tak jsme to vzali a jakoby... Ale jako vypadá to hodně fancy, tak asi Nie budeme jich reklamovat. Tam taste test. Taste test. Kdyby to nikdo nezjistil, tak je ze středu to možná. Jo? Fresh? Kámo, Fresh? 10 z 10. Wow. To stíneš jedničku. Oběd nakonec dopadl takhle, ale máme tady vzadu kremeše, které jsme ještě nejedli. Opustili jsme Mekáč a jsme teďka už na území Rakouska. Bylo tu vidět Triglav a teďka jsme na cestě ke Klagenfurtu k jezeru Wörthersee, kde budeme za zhruba hodinu
Za 24 minut už tam budeme, takže to se můžete moc těšit, my asi vezmeme sebou samozřejmě, tak papa! Naslyšenou! Právě jsme přijeli k Vertize. Je 486 metrů nad mořem. Můžeme najít nějakou jako public pláž, že tu jsou tady jenom různé soukromé zahrádky, ale jdeme a koukáme se, tak snad něco najdeme. Máme Vertize, je to fakt obrovský, je tady hodně paddleboardů. Nemůžeme ale najít žádný jako spot, kde bychom se mohli vykoupat zatím. Vážení a milí, nacházíme se ve Force u rakouského města Klagenfurt a jsme se tady vykoupali asi na zakázané pláži, ale možná zakázaná není, nikdo neví. Možná nás vystoupoval nějaký hlídač, který na nás možná zavolal Benga. Každopádně spoustu ostatních lidí se tu koupe a nikdo to neřeší. Přesně, a my jsme se taky trošku okoupali, takže jsme jako fresh, krásné a jdeme cestu do Brna. Děkujeme. Bye! Právě se nacházíme na Beřince ve Vídni a vybíráme si poslední věci na jídlo a chybí nám zhruba asi 1,5 cesty do Brna. A pak se rozloučíme. A pak se, no už tady se asi rozloučíme. Za chvíli se rozloučíme. Velmi. Ale my se nerozloučíme. My se uvidíme, my se rozloučíme. Ale my se rozloučíme. se bohužel nerozloučíme. Takže ahoj, my bychom si s vámi chtěli rozloučit v tomhle videu. Papa, všichni členové. Ahoj. To už nebude naslyšet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. to je vše. Papa. Papa. Naslyšenou. Tak. Hola, my jsme přijeli do Brna. Jakoby, toto je všechno Betty. A ten spodek, to ne, jo, je to ne. Super, já mám vše. Deštník, až tam máš boty. To je jenom jedna bota, ale.